Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na kaleidoskop slavných vozů Škoda číslo 76. Je to kolekce modulů v měřitku 1 k 43 od společnosti Deagostini a v tom číslo 76 tady máme Škoda Buggy Autocross z roku 1971. Mají to tady nazvané jako vozítko pro volný čas a já jsem se na tenhle ten kousek docela dost těšil a doufám, že mě tak úplně nesklame, tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Samozřejmě podíváme se tradičně na časopis, srovnáme si ten model s realitou, mrkneme na chyby ve zpracování nebo i v tom převedení do toho menšího měřítka, tak jak jste prostě zvyklí tady na mém kanále vždycky. A než se do toho pustíme, tak já bych rád řekl jenom tolik, že tentokrát jsem měl na výběr ze čtyř modelů v té trafice a řada z nich měla velmi podobné ty chyby a zároveň se tam i různě některé věci trošičku lišily, takže to si rozebereme za chvilku, ale začneme tradičně časopisem. No a jako už skoro obvykle, bych řekl, tak i tentokrát tady jsou trošku zmatky a myslím si, že ten časopis tentokrát autoři nepojali úplně správně, a myslím si, že z toho budete mít trošku jako zamotanou hlavu už zase, takže já se pokusím tím projít a nějakým způsobem vám trošku vysvětlit nějaké odlišnosti oproti tomu, co se tady píše a jak to bylo ve skutečnosti a ukážeme si více do těch typů těch bugin, protože jich je více a my je tady nemáme vlastně tak úplně dovysvětlené a tak úplně zmíněné a je tady vidět, že prostě autoři té kolekce to tentokrát jako spláceli z různých článků, které si přečetli na internetu a nejvíc tam asi vycházeli z webu škoda pomlčka storyboard.com, kde je tenhle ten typ auta popsaný a zároveň koukali hodně i na web autokaleidoskop.cz, kde je taky o tomhletom modelu článek a celé to tak nějak jako slepili dohromady a myslím si, že je z toho jako cítit, že těch zdrojových materiálů asi nebylo úplně mnoho a že tam z největší pravděpodobností úplně nedošlo k tomu, že by reálně šli a zeptali se nějakého jako znalce třeba z toho Škodováckého muzea nebo že by si k tomu přečetli nějakou knížku, která by dovysvětlila třeba nějaké ještě podrobnosti, ale snažili se to prostě rychle splácat dohromady. Je to vidět i na tom, že toho textu je tady tento Mnohem méně než obvykle, a stejně tak si myslím, že není tak úplně náhoda, že veškeré fotky, které v tomhle časopise najdete, které jsou eh, z, vlastně z té reálné buginy, řekněme. Tak pocházejí právě z toho webu škoda storyboard.com, který jsem zmiňoval, protože tam najdeme vlastně přesně ty stejné fotografie, které tady teď uvidíte, a ani jednou tam nenajdeme fotku právě téhle konkrétní buggy autocross, jak to tady mají nazvané. Takže ačkoliv. Paradoxně, fotky přímo tohoto modelu na internetu existují a nebylo by asi nějakým velkým problémem je tady dodat, aby jsme si mohli srovnávat zase realitu s tím modelem, tak autoři prostě je tady nedali, nevím proč. A tím pádem já se pokusím to tak nějak trošku jako dohnat a budu doufat, že ty informace, které vám teďka předám, budou trošičku jako kompletnější a, a dotvoří vám vlastně ten obrázek příběhu tohoto auta. Tak, začneme ale tím, co se píše přímo tady v tom časopise. Takže tady je to vlastně postavené na tom, že Škoda Bugy toho typu 736 tak navazovala na autokrosové speciály z počátku 70. let, ale na rozdíl od nich tenhle ten model nebyl určený pro sport, ale pro zábavu. Neměl dveře, snažili se tady autoři inspirovat různými plážovými vozítky, zejména z Kalifornie, a možná trošku překvapivě vzniklo pouze pět kusů, a nikdy se vlastně ten model nedostal do sériové výroby. Tady máte jeden z těch kusů, který, jak vidíte sami, tak je trošičku jiného typu. A já se k tomu ještě dostanu později, ale zmíním tady uh, asi, aby se nám to jako lépe pamatovalo, aby jsme se v tom lépe orientovali, že tohle je model, který nejčastěji uvidíte v modré barvě a už jsem viděl, že tenhle ten model i existuje a teď vám neřeknu přesně, jestli to dělal Kaden nebo Abrex nebo kdo přesně, ale už jsem to někde viděl, že to už v tom měřítku 1 k 43 bylo zpracované a je to vlastně model, který vidíte sami, že se poměrně dost odlišuje od toho našeho dnešního modelu. Jo, má tady tyhle ty přední, já bych to nazval takové jako žabí oka, jo, místo, místo světel, eh, vidíte, že tady to přední sklo je vlastně úplně jiný, eh, jiného typu, eh, je tady vidět, že i ten rám je takový jako hodně zjednodušený, tady máte ještě nějakou rezervu vzadu, jo, a samozřejmě jsou tam ještě další odlišnosti, ale tohle to jsou takové ty nejvíc výrazné a navíc samozřejmě eh, tady je daleko více sedadel, jo, takže ta posádka může být početnější, zatímco v tomhletom případě my tady máme vlastně místo reálně jenom pro jednoho člověka, jo. takže eh, ačkoliv na internetu najdete vlastně pod názvem Škoda Buggy typ 736 eh, vlastně více do těch druhů modelů, tak... Eh, asi se jako shodneme na tom, že tenhle ten model je přece jenom trošičku něco jiného než tady tenhle ten, jo? takže tomuhle budeme říkat ten modrý, ať se v tom trošku orientujeme. E, ale zpátky k tomu textu. E, Tahle ta Škodovka byla poprvé představena na londýnské Racing Car Show v roce 1974, Což je možná trošičku překvapivé datum, jelikož tady máme, že to auto pochází z roku 71, jo, tak to, to se úplně běžně nestává, že by tady byly odlišnosti v tom, kdy bylo představeno a kdy teda reálně nějak bylo vyrobeno, protože většinou, že to bývá spíš buď v tom stejném roce, a nebo právě naopak, ještě opačně, že to je v tom ještě roce třeba, dejme tomu, 69 plácnu. No, ale to je detail. Každopádně, prototyp tohoto otevřeného vozu, který měl v tu dobu ještě kavovou karosérii a čtyři sedačky, z nichž ty zadní byly nouzové a teď je vidět, že se bavíme o tom modrém autě, tak navrhl designér Josef Čech. Karosérii vyráběli žáci mladoboleslavského podnikového odborného učiliště a jak už jsme si tak trošku řekli, tak vlastně byla to snaha reagovat na vozítka podobného typu, které vycházely v tom zahraničí, zejména právě z typu Volkswagen Brouk a tak se snažili prostě se na tom zase tak jako trošku přiživit a vymyslet něco vlastního a člověk, který vlastně s tímhle tím jako hodně pomáhal, tak byl kalifornský inženýr, surfař, umělec a stavitel plachetnic jménem Bruce Myers. A on začal na přelomu let 63 a 64 pracovat ve své garáži na první plážové bugině, kterou později pojmenoval Old Red. A o zhruba deset let později se tahle kalifornská móda dostala potom i do Evropy a v tom tuzemském kontextu, tak tam za tím vývojem byl pan designer Václav Král a když se v roce 1970 objevil autokros, tak právě pan Král viděl v tom potenciál a doufal, že se mu podaří navrhnout auto, které by mohlo v tom autokrose závodit a tak se začal snažit vlastně vymyslet nějaké auto tohoto typu. První Škoda Bugy, kterou právě pan Král v roce 1970 představil a vymyslel, tak ta vznikla v dílnách Metalexu. O Metalexu tady už jsme se bavili hodněkrát, tak věřím, že není potřeba to nějak dál rozvíjet. A tehda to bylo o tom, že ten rám vozu byl svařený z ocelových trubek a byl vymyšlený tak, aby se do něj dala namontovat sériová pohoná jednotka, včetně převodovky z tehdy sériově vyráběného modelu Škoda 100 nebo Škoda 110. Tak pokud náhodou si nepamatujete, jak vypadala Škoda 100, tak tohle to je ona. Věřím, že řada z vás jí má doma dostavěnou v 1.8 osmi a že už snad tyhle ty nervy, které byly s těma dílama, už jsou minulostí, aspoň pro většinu z vás. A ten typ 110, tak já tady nemám úplně přesně ten 110, ale mám tady 110 LS, ale věřím, že taky postačí. Jo? Tak tady samozřejmě jde hlavně o ty vnitřnosti, o ten motor, převodovku a tak dále. Tak tohle byly vlastně základy, které posloužily k tomu, že na ně se potom navařila ta karosérie a vlastně všechny ty ostatní věci, než se z toho podařilo splácat nějaké koukatelné auto trošku. No a vlastně v té době se pod tou, kapetou, pod tou kapotou Buggy MTX nacházel chlazený čtyřválec ze škody. 1000 MB uh, upravený pro třídu A2. Jo? Takže nakonec vlastně uh, došli k tomu, že tam dali motor z tohohle auta, jo? které taky věřím, že není potřeba představovat. A následně uh, to auto bylo údajně schopné uh, vytáhnout to až na nějakých 150 km v hodině. Mimochodem když trošku přeskočím dopředu jo, tady na ty technické údaje, tak si povšimněte, jak málo jich tady tentokrát máme a že tady třeba právě jako výjimečně ani nepíšou největší rychlost jo. a je vidět, že tady spousta těch informací chybí oproti tomu, jak jsme zvyklí, takže je vidět, že opravdu jako sehnat nějaké užitečné materiály pro tenhle ten kousek bylo poměrně složité ať ten časopis s tím dost trpí. Na druhou stranu můžeme se bavit o tom, jak moc Vlastně ve finále můžeme, můžeme být vděční za to, že vůbec došlo k tomu, že tady takovýhle specifický speciální model máme. A pokud ten kompromis, který jsme museli udělat v tom, že ten časopis nebude úplně stoprocentní, je právě jako vykoupen tady tímhletím, tak asi jako ve finále dejme tomu. no. Tak, co se týče vlastně toho dalšího vývoje tohoto projektu, tak on pokračoval v roce 1973, přičemž zejména v roce 74 a 75 byly tam odvedeno jakoby nejvíce práce. Jízdní zkoušky tohoto auta byly až v roce 76. Zároveň rozvor toho výchozího Škoda sedanů Škoda 110L, což je tady tenhle ten, tak ten byl zkrácen na rovné 2 metry a podvozková plošina byla vystužena dvěma podélníky, trubkovým rámem čelního skla a vyšším obloukem nad hlavami řidiče a spolujezdce. Ačkoliv ty testy byly pozitivní a těma zkouškama to prošlo, tak na prosazení se do sériové výroby to stejně nestačilo. vývojové oddělení se tedy snažilo nabídnout jednodušší a levnější výrobu, která měla laminátovou karosérii s plánovanou výrobou do 100 kusů ročně a nebo s plechovou karosérií s pětitisícovou produkcí. Nicméně vedení té mladoboleslavské automobilky svůj názor stejně nezměnilo, takže nakonec bylo vyrobeno skutečně jen pět prototypů tohoto vozu. E, potom je tady zmíněno ještě, a to už právě není doplněno fotkami, a proto to doplním já v tomhletom směru, a protože Oni tady potom píšou, že k nejaktivnějším evropským stavitelům vozu typu Buggy patřil François verniment z belgického Namuru, který v roce 1971 vytvořil dva kusy Buggy VF na zesílené podvozkové plošině Škoda 100, který znovu teda zkrátil ten rozvor, ale tentokrát na 2 metry a 200 š... a 2 no prostě 2240 mm, tak nebudu to komplikovat. A tenhle ten vůz byl poháněný čtyřválcem o výkonu 31 kW a byl představen na autosalonu v Bruselu v roce 72, přičemž během následujících tří let vznikly zhruba tři desítky těchto vozidel s různými motorizacemi a od roku 1973 byly tyto vozy následně nazývány VF Okapy. Tak tohle to jsou oni. No, tohle to je asi nejlepší jako fotka, kterou se mi podařilo najít. Je to z webu auta5p.eu a tohle to je teda ten typ, za kterým stál právě zmiňovaný Francoa, takže můžete zase se podívat na ty rozdíly oproti těm dalším verzím, které tady už byly představeny. Další typ té buginy, tak ještě se mu říká takzvaný Škoda Kirby bugy. Ten pochází z roku 1972 a je to právě ten, na který teďka koukáte. Je to vlastně jeden z návrhů právě toho designera Václava Krále a právě třeba v tom našem dnešním časopise o něm není ani zmínka. Ačkoliv si myslím, že by se to nabízelo, tak můžeme to třeba přičíst tomu, že dejme tomu jednoho dne, prostě můžeme třeba v téhle kolekci dostat právě Škoda Kirby Bugy a podle toho potom by to třeba autoři jako případně rozvedli nějak dál. Nicméně z těch dosavadních oznámených celkem 100 čísel, které by zatím tahle ta kolekce měla mít, tak z toho uniklého seznamu, který zatím jako vždycky platil, tak se zdá, že minimálně do té stovky tam tenhle ten typ vozu nebude, takže jedině, že by prostě se ta kolekce zase prodloužila a pak tak bychom dostali právě třeba tenhle ten typ a nebo právě ten zmiňovaný, který jsem tady nazval jako modrý. Což je ostatně tady tenhle ten, o kterém se vlastně bavíme celou dobu. No a aby jsme do, dočetli vlastně ten text, který tady máme, tak Potom tady je ještě část, vlastně, u které jde vyloženě vidět, že byla vysekaná z těch textů, které jsem našel na internetu. Protože dokonce tady používají autoři úplně stejné fráze a ani se neobtěžovali s tím to trošičku nějak pozměnit a přidat tam nějakou vlastní iniciativu, ale no tak co se dá dělat. A. Oni tady píšou vlastně, že Škoda 736 Bugy z Mladé Boleslavě měla na rozdíl od svých evropských předchůdců promyšlenější konstrukci a ideálnímu rozložení hmotnosti nápravy pomohlo umístění chladiče, akumulátoru a 40 litrové palivové nádrže v přídi vozu. Výrazným prvkem byla dvojice světlometů, které vystupovaly nad linii přední kapoty, což jsou myšleno právě tady, tyhlety A přední i zadní partie vozu byly chráněny masivními trubkovými rámy. No, tak tohle to za mě teda není úplně masivní, ale dejme tomu. A potom tady zmiňují právě ještě ty technické údaje, kdy. Pohon byl čtyřválec ze Škody 110 s objemem 1107 cm krychlových a výkonem 33 kW. Nemělo to zavazadlový prostor a potom ještě jeden z těch prototypů tak byla právě bugy typu 736, která sloužila na letišti Praha Ruzině jako follow me car. A v roce 77 se tohle auto objevilo vlastně společně s vozem Škoda 110 Supersport v českém sci-fi filmu Zítra ráno vstanu a opařím se čajem. Za tenhle ten jsem docela rád, ten jsem paradoxně na internetu nikde nenašel a jelikož jsem ten film neviděl, tak bych to ani jinak nemohl vědět takže aspoň jako něco, tak možná o důvod více na tuhle klasiku podívat. A dneska je jeden z těch čtyř vyrobených exemplářů Škoda 736 Bugy součástí sbírek Škoda Muzea, přičemž renovaci tohoto vozu provedli v rámci odborného výcviku studenti firmního učiliště, kteří tak navázali na tradici vzniku právě Škoda 736 Bugy. Tím jsme došli ke konci tohoto textu, tady se ještě můžete podívat na to, jak tady vypadal ten motor, ale opět, jo, není to motor toho, řekněme, našeho modelu dneska, je to prostě motor, který se nacházel tady v tomhletom typu té buginy. Co se mi nepodařilo zjistit, a tady bych byl zase rád, pokud byste mě někdo doplnili v komentářích, tak je... Jak by jsme vlastně správně měli nazývat tenhle ten typ, jo? Jestli vlastně pořád je fér tomu říkat Škoda Bugy, dejme tomu ten typ 736, nebo teda tady přidat ten přídomek Autocross, nebo tomu říkat nějak jinak, protože hledal jsem na internetu poměrně dlouho, abych tohleto rozsekl a vlastně... Přijde mi, že snad ve všech textech, které se mi podařilo k tomu najít, tak oni vlastně vždycky o tom píšou jako o škoda bugy a maximálně tam dodají ten typ 736 a vlastně jako se zdá, že to nedokážeme jako úplně jednoznačně odlišit, jestli tenhle ten konkrétní typ s tou 22 a s tou žlutou karosérií měl třeba ještě nějaký jiný název, který by ho lépe definoval, tak aby jsme bezpečně věděli, že mluvíme právě o tomhletom žlutém autě s tou 22 a ne právě třeba o tomhletom modrem. To se mi prostě nepodařilo zjistit, takže jestli, jestli náhodou někdo tohle to víte, tak prosím přidejte to do komentářů, aby jsme zase měli ty údaje trošičku ještě přesnější a ten obrázek úplnější. Co se týče téhleté dvojstránky s těma zajímavostma, tak tady mě zaujalo, že střecha tady byla ku podivu taky a fungovalo to tak, že se vlastně dala ta Kabina zakrýt lehkou natahovací plátěnou střechou z okenky ze slídové folie. Jako nechci si ani představovat, jak moc nahou by řešení to bylo, ale byl jsem překvapen, že vůbec vlastně nějaká taková varianta tady byla. Potom, ačkoliv to na první pohled nevypadá, tak i tady bylo rezervní kolo, které bylo údajně zabalené do textilního obalu. A bylo umístěno na výku, zava, výku motorového prostoru, který se nacházel v zadní části vozu. No a teďka je právě jakoby zase ta otázka, jestli tuhle tu informaci mám brát jako reálnou nebo ne, a jestli se to vlastně týká toho našeho modelu, jo. Protože to, co jsme si teďka tady přečetli, tenhle ten fun fact, tak za mě odpovídá vlastně právě zase tomuhle typu, kde vidím, že ano, tady rezervní kolo máme a Prostě je tady. E, nicméně tady, jakože na tom modelu, ať koukám, jak koukám, tak e, ho tam prostě nevidím. Takže, jako fakt si myslím, že člověk, jako pokud bude vycházet vyloženě z tohohle časopisu a bude ty informace brát jako e, vyloženě bez e, ladu a skladu a nebude nad tím vůbec jako přemýšlet, tak si myslím, že z toho může být vyloženě zmatený a zároveň, že ho tady autoři vlastně. E, nevím jestli záměrně, anebo prostě, že na to pečou, tak ho prostě mystifikují, jo? což za mě není úplně správně. Jinak tady jsou informace, které jsme si v zásadě dosud řekli, takže tady z toho hodně opakuje, tak to nebudu protahovat. Jenom ještě mě tady zaujalo, že tady píšou, že pro lepší zdolávání náročných terénů byl vůz obud do pneumatik Barum 165 SR13 a nebo 175 SR13 se silničním či terénním dezénem. To si myslím, že je docela užitečná informace, protože tady je vidět na tom modelu, že ačkoliv to má jakoby takové trošku terénní pneumatiky, tak když jsem koukal na reálné fotky toho auta, tak mi přišlo, že ty pneumatiky by měly být jakoby terénní ještě o fous víc a měl by tam vlastně ten terénní design být jako výraznější na tom, Uh, tak pojďme o kousek dál ještě. Uh, dostáváme se do kalendária, uh, tak uh, tady tentokrát si myslím, že spousta věcí, které v tom roce 71 se staly, tak tady úplně jako nejsou napsány, uh, že tady uh, řadu věcí opomenuli a dostanu se k tomu, uh, tak uh, úvodem si myslím, že můžeme zmínit aspoň tolik, že uh, v tomhletom roce byla otevřena dálnice D1, uh, to si myslím, že je asi jako hodně důležitá informace pro spoustu z nás. Potom taky byla Ramsarská úmluva podepsána, což je úmluva o mokřadech, majících mezinárodní význam, především jako biotopy vodního ptactva. A právě když se to podepsalo, tak se stalo, že se vlastně vznikl den, kterému se říká Světový den mokřadů. Potom taky byl projekt Gutenberg, což bylo vlastně taková dobrovolnická snaha pojmenovaná po německém vynálezci tisku Johannu Gutenbergovi, která si klade za cíl digitalizovat, archivovat a distribuovat volná kulturní díla a je nejstarší digitální knihovnou na světě, má nějakých 70 tisíc volných děl, převážně elektronických knih v 59 jazycích tak to je samozřejmě jako chválihodné. Potom v tom roce zemřel Bohuslav Rejnek, což byl český básník, malíř, grafik a překladatel. Přiznám se, že jsem o něm nikdy neslyšel, ale jeho nejznámější básnické sbírky jsou Rybí šupiny, Sedba samot, Podzimní motýly nebo Sněh na zápraží. Sněh na zápraží. Um, tak jako dejme tomu, ale nejsem si úplně jistý, jestli to je to jako vůbec... Do takového toho best of roku 71 zařaditelné. Taky v tom roce zemřela Coco Chanel. Předpokládám, že tu není potřeba představovat. Otevřelo se divadlo Jary Zimmermana, taky byl představen prototyp Metra, kdy vlastně prototyp rychlodrážní elektrické jednotky nazvané Tatra R1, určený pro pražské metro, za kterým stál designer František Kardaus a v čele toho týmu konstruktérů stanul Antonín Honzík a jeho zástupce Zdeněk Kramoliš. A tak prostě představili tohleto metro, ale nakonec to vlastně neprošlo a jelikož nebyly dostatečné kapacitní možnosti výroby, tak zůstalo jenom u toho prototypu a nakonec ty vagóny dodal ruský výrobce v podobě souprav e ČS. tak Zase, jakože je to klíčová informace. No pokud by to znamenalo, že v tom roce bylo třeba otevřeno metro jako celkově, nebo bylo dostavěno metro, dejme tomu, ale to, že to prostě tady představili nějaký model, který ve finále ani nebyl jako uveden do provozu, tak za mě teda jako není asi úplně ničím zásadním. No a taky v lednu tohoto roku odstartoval let Apollo 14 a přičemž cílem té devítidenní výpravy tříčlené posádky bylo přistání na měsíci, tak to je samozřejmě jako hodně důležité a potom ještě 18. prosince byla instalovány vlastně dvě poslední turbíny Vodní elektrárny, která v té době byla největší vodní elektrárnou na světě, je to ruská vodní elektrárna, byla naplněna mezi lety 67 až 70, tak no dobře, dejme tomu. Co si myslím ale, že je spíš jako důležité a co mi tady trošku schází, tak jsou informace o tom, co se v té době dělo v kultuře a to konkrétně v té světové, protože rok 71, ačkoliv jsem ho nezažil, tak je rokem, kdy vyšla celá řada naprosto jako zásadních hudebních alb, které do dneška si prostě spousta z nás pamatuje a nebo je i ještě stále poslouchá. Jo, a jenom jako Imagine od Johna Lennona. Myslím si, že není potřeba vůbec jako představovat. Led Zeppelin vydali to album s tou jakoby římskou číslovkou 4. Rolling Stones vydali album Sticky Fingers. Taky jako jedno z těch nejdůležitějších, které kdy vydali. Mimochodem, pokud jste náhodou ještě neslyšeli Hackney Diamonds, které vydali letos, tak to určitě napravte. Je to jedna z nejlepších desek, která letos vyšla. A to já jsem se nikdy za fanouška Rolling Stones nepovažoval, ale tohleto album je fakt jako špica a myslím si, že to jako uslyší každý, kdo má aspoň trošku nějaký hudební sluch. Potom taky vyšlo neméně důležité album Hanky Dory, které vydal David Bowie. A potom taky vyšlo album Tapestry od Carol King. Ta sice tady u nás v Česku si myslím asi nikdy nebyla nějak extrémně známa, ale pochopitelně ve světě všichni vědí, kdo je to Carol King. A Taky vyšlo album Every Picture Tells a Story od Roda Stewarta, anebo živá Life at Fillmore East od The Allman Brothers Bandu, což si myslím, že je taky jako kapela, kterou tady v Česku asi moc lidí nezná. Jestli je znáte, určitě napište dolů do komentářů, protože já mám za to, že tohle to je právě přesně taková ta oldschoolová roková kapela pro fajnšmekry, kterých tady v Česku podle mě moc nebude. No a to jsou jenom jako některé z těch mála důležitých alb, které v tom roce vyšly. Tak, potom tady máme Škodu Treku, která nás čeká příště. Na to jsem docela zvědavý. Je tady prostě cítit velká inspirace Land Roverem Defenderem, takže úplně zase se nedá asi říct, že by to bylo nějaké jako originální auto, ale už jsem stihl zaznamenat, že je spousta Fanoušku Škodovek, kteří se na tohleto auto těší a kteří ho mají rádi a já se na něho vlastně těším taky, protože uh, takový typ uh, terénního vozu uh, tady vlastně ještě snad ani nebyl, takže myslím si, že to bude hezké doplnění do sbírky, tak jsem na to poměrně zvědavý. Ještě k té variantě Kirby jsem tady našel, že to byla vlastně iniciativa společnosti Motorest, což byl generální dovozce vozu Škoda do Itálie a právě potom italská firma Auto Zodiaco na její objednávku vyvinula právě ty buggy Kirby, které se představily veřejnosti v listopadu 72 na autosalonu v Turíně. No a nakonec ještě během střihu jsem tady objevil ještě jednu zajímavou informaci a sice na Facebooku, kde tady nějaký uživatel se jménem Cabrio Gallery v příspěvku z ledna roku 2019 píše o škodě Bugy ve Švédsku a myslím si, že to je ve finále možná jedna z nejužitečnějších informací, kterou se mi tady podařilo zatím dohledat a která nám zase lecos osvětlí, protože jak tady píše ten autor, tak právě při propagaci Škodovky ve Skandinávii a v autokrosu, tak bylo vyrobeno 10 kusů těchto těch bugin a tyhle ty vozy se zúčastnily závodů tedy nejen ve Skandinávii, ale i v Německu a dochovaly se z těch deseti aut pouze dvě, přičemž jedno z nich je právě tady tahle ta žlutá, o které se tady dneska budeme teda teprve ještě bavit. A ta je po mistru Židovi, vlastně pán, který se jmenoval Milan Žid. Tak o něm jsem tady našel nějaké informace trošičku v nějakých historických pramenech, ale až teď se mi podařilo díky tomuhle příspěvku zjistit, že je to vlastně on, kdo tenhle ten náš konkrétní vůz řídil, takže nevím, jestli teda, jak jsem říkal, má ten vůz nějaké ještě specifické jiné označení než prostě 736 Škoda Bugy, ale můžeme ho vlastně pojmenovat jakožto vůz po panu Židovi a Tenhle ten vůz je teda dochovaný v muzeu Škodovky, a potom druhý, který se dochoval, tak je červená škoda Buggy, která má taky ještě polepy a tovární znak a jezdil v ní Perlint na autokrosové trati takže tady ještě můžeme vidět pár fotek tímto teda určitě děkuju ještě tady uživateli nebo možná firmě nevím, Cabrio Gallery která tady dala tyhle ty fotky na Facebook protože Tohle to jsou za mě fotky, se kterými už se dá pracovat a které nám trošičku tu historii přiblíží. A jsem za ně opravdu jako moc rád, protože jinak nevíme, jestli bych to dohledal ještě někde v nějakých jiných historických pramenech. Takže tady pár fotek ještě navíc, ať z toho taky něco máte. A tady už prostě potom si můžete z toho vyloženě dělat obrázek o tom, jak tentokrát se nám tahle bugina a tenhle ten model povedl nebo nepovedl. A takže to je super, tady zároveň ještě dokonce si to můžete stopnout a můžete se dočíst ještě tady z historických pramenů, z nějakých starých novin nebo spíš časopisu automobil to vypadá, tak tady je něco málo k tomu ještě napsáno a tady tenhle ten celý článek mi přišel taky zajímavý. Nebudu ho tady citovat slovo od slova, ale opět klidně si to zastavte a přečtěte si to sami. Takže díky moc Cabrio Gallery. Tak si to pojďme rozbalit. Tak je to určitě jako model, na který jsem jako dost zvědavý a který možná ani není jako úplně chytrého rozbalovat, protože přece jenom na, skrz ten blister na něho jako pěkně vidíte a pokud na něho nemáte nachystanou nějakou vitrínku, což já teď momentálně nemám, tak to bude docela jako pain, protože utírat na tomhle tom prach je vyloženě jako recept na katastrofu, takže já určitě se budu muset postarat teďka o to, abych si na to nějakou tu vitrinku velmi rychle sehnal. Takže jestli náhodou teda máte nějaké typy na, na vitrinky takové ty menší, takové, jaké máme třeba v té rally kolekci podobné, tak určitě Uh, hoďte do komentářů, co by dávalo smysl co si, co si jako pořídit, aby to vypadalo hezky a jinak jakoby první dojmy z toho modelu jsou uh, jako řekl bych velmi pozitivní, je tady spousta hezkých detailů uh, ten model je propracovaný, takový velmi neobvyklý září vlastně v té kolekci uh, a myslím si, že v ať ho dáte vlastně vedle jakéhokoliv dalšího modelu, tak vždycky je to, nebo vždycky to bude takový ten typ, který bude e, lákat k tomu, abyste se na něho vy, nebo e, třeba nějaká návštěva, přišli podívat z větší blízky a, a trošku si ho proštudovali. Líbí se mi třeba tady v tom interiéru ty detaily, jo, že tady vidíte právě ty přístroje na tom, že tady máte hasičák, že tady je hezky vidět jak řadící páka, tak ruční brzda, že jsou tady prostě v té černé barvě. Je super, že ten volant, že si tady dali tu práci a dali ty ramena toho volantu ve stříbrné barvě tak, jak to bylo ve skutečnosti. To je, to je hrozně jako suprový detail, který víte dobře, že nebývá to úplně zvykem u téhleté kolekce, u těchto typů modelů, že by si s tím takhle tak jako vyhráli a musím za tohle jako rozhodně zatleskat, protože tohle to si myslím, že je jeden jakoby z highlightů tohoto modelu, že takovýhle detail tam máme. Je moc fajn, že si dali i tu práci s tím, aby tady dali ty pásy na tu sedačku, protože taky je to přesně něco, co bych očekával, že se na to vykváknou a ve finále tady to máme vlastně vyskalptěné ten pás, což je super. Zároveň ten pás byl jako černý, takže to tady taky sedí. Jediné teda, co bych si ještě představoval, že by mohlo být lepší, tak by bylo vlastně, kdyby potom ta přeska na něm byla taky v té stříbrné barvě, jo? To je zase něco, co si jako zběratele můžete upravit, aby vám to ještě lépe prostě připomínalo tu tu skutečnost, tak jak to doopravdy vypadalo. Takže to je takový jako drobný nedůch, ale to, jako jsem si vědom toho, že to bych chtěl jako už opravdu moc a u modelů za tyhle ty peníze něco takového čekat nemůžu, takže nebral bych to ani jako nějakou chybu nebo, nebo nějaký potenciální problém. Když jsem teda u těch problémů, tak co se týče toho, co já jsem nebo na co jsem zatím narazil, když jsem koukal na ty modely v trafice, tak uh, oni mají m, různé, takové jako kazy a neduhy, řekněme. Uh, přičemž uh, Jedna z těch takových jako nejvýraznějších, co mi tady asi nejvíc vadilo, tak je, že tady tenhle ten rám, který je teda plastový a ne kovový, tak jak by měl být, tak že má tady takové ty jakoby drobné tubky v téhle jako prostřední části. Nevím, jak moc to můžete vidět teďka, jo? možná tady takhle tak z tohoto úhlu jo, jak ukazuju nechtem, tak taková jakoby nečistota tam je prostě, kdy na všech těch čtyřech modelech, které jsem měl v ruce, tak všechny čtyři modely to měly a měly to vlastně vždycky v téhle prostřední části, stejně tak jakoby tady z druhé strany, to znamená oni tam to asi nějak jakoby zrovna v tom místě nějak řezali nebo prostě něco při té výrobě, takže tam zůstaly tyhle ty jako nečistoty, které tam nemají co dělat a to ve finále jako kdy když na ten model koukáte zblízka, tak to je jako rušivé. Mně se podařilo teda nakonec z těch čtyř modelů vybrat ten, který to má nejméně viditelné a zároveň to má ještě tady na té druhé straně, kterou já zas tak často neuvidím. Tady tahle ta strana je Jakž takž v pohodě, ale ty ostatní modely, které jsem v té trafice nechal, tak ty tady tuhle tu nečistotu měly daleko jako výraznější a e, rušilo to ještě o dost víc, takže to se mi úplně tolik jako nelíbilo, to si myslím, že se jim moc nepovedlo. E, Zároveň, co jsem ještě tam viděl, tak je, že to přední sklo, tak tady v téhle řekněme, prostřední části, tak tam nedrží vždycky úplně pevně. Jo? A zase, ten můj model to má relativně v pořádku, ale viděl jsem na těch ostatních modelech, že s tím mají docela problém, takže pokud si budete vybírat váš vlastní kousek, tak bych si na to dal určitě pozor, aby vám to tady jako neodstávalo příliš od té karosérie, protože to byl právě ten problém, který tam byl Vidět. A jako je to pochopitelné, že jo, ta, ta část jako spojovací je tady spíš jako uprostřed, tahle ta strana je tam tak trochu navíc, takže to tam trošičku za, zaclání a díky tomu tam vlastně ta mezera vzniká, takže na to, na to se určitě zaměřte, když si budete vybírat svůj model a... Uh, taky si myslím, že ty zrcátka by tady mohly být nalepené o něco lépe. Uh, oni působí tak jako... Nedaří se mi najít to správné slovo, jo? ale prostě uh, je to takové, že to nepůsobí úplně přirozeně na tom modelu a je tam vidět, že je to prostě by dolepené tak nějak navíc. Není to takové jako uh, bez spojů prostě přidělané na tom a zkrátka se mi to úplně tolik nelíbí. Zároveň i tentokrát tady nemáte vlastně žádnou snahu o to, aby ty zrcátka byly jako regulární zrcátka, ale je to vlastně zase jenom takhle tak zjednodušené na to, že tu máte tu šedivou barvu místo těch sklíček. Takže ty, ty zrcátka jako s tím asi nic neuděláte tam mi přišlo že všechny ty modely to mají v zásadě stejně a prostě tady nějaký ten upevňovací mechanismus jak to tam nalepili tak prostě není úplně řekněme vizuálně dostatečně vzhledný. A potom ještě se můžeme teoreticky bavit o tom, že tahle ta jakoby ťupka, kterou tady vidíte, kdy já nevím teda přesně, co to má být, jako říkal jsem si, možná je to nějaký jako něco, co může jakoby působit v rámci toho očištění toho skla, jo? že tam třeba bude nějaká kapalina v tom nebo něco, to mi tak dávalo největší smysl, ale zase na druhou stranu nemáte tady stěrač, jo? takže úplně nevím, jak by to vlastně ve finále mělo přesně fungovat, ale to není důležité. Důležité je, že tahle ta část by měla být stříbrná, aby to odpovídalo realitě a to není, takže opět tady pro modeláře potom je to pro prostor na to, aby si to ještě trošku dolepšili, nebo vylepšili a měli to blížší ještě té realitě. E, tak, e, to jsou věci, které jsem vyhodnotil jako nějaké potenciální kazy v rámci toho zpracování, ale je tady i řada věcí, které se mi líbí. Celkově, líbí se mi celkový jako design toho auta, líbí se mi, že je to takové hezky žluté, že tady je ta 22, že tady máme nápisy Škoda prostě a podobně a že je to vlastně převzaté kompletně z toho modelu, který je v tom muzeu Škodovek a že si nevymýšleli nic prostě podle sebe, tak jak by se to třeba nabízelo, ale skutečně jako šli tou cestou toho, že se snažili ten konkrétní vůz tady převést do toho menšího měřítka, takže celkově jako by ta idea za tím autem nebo za tím modelem se mi líbí. Líbí se mi ten interiér, který je hodně jako jednoduchý, ale obecně je hezký. Uh, ty detaily by tam sice mohly být ještě o fous lepší, ale jinak jsem jako velmi spokojen a myslím si, že na poměry tohohle měřítka jako ta práce je za mě odvedená jako dostatečně uh, a Líbí se mi samozřejmě i celá tady tahle ta jakoby zadní část, která působí hodně nezvykle. Jako myslím si, že jestli se nepletu, tak je to možná vůbec poprvé, co tady máme možnost reálně vidět nějaký motor v měřítku 1,43 v téhle kolekci kaleidoskopu, což zase je super. Ten motor je pochopitelně hodně zjednodušený, ještě se k tomu dostanu, ale už jenom to, že tady vlastně reálně máte možnost nějaký motor vidět, tak je super. A taky musím pochválit ještě i ten výfuk, protože tam jsem na to koukal a ten výfuk jako je takhle tak opravdu dlouhý, takhle tak úzký a autoři tady skutečně trefili tu, tu správnou délku a ty rozměry toho výfuku, takže to jsou všechno věci, které se mi na tom hodně líbí a za které jsem rád. Tak, co se tady úplně jako moc nepovedlo, tak jsou potom věci, které na vás začnou vlastně křičet až ve chvíli, kdy reálně začnete si ten model porovnávat s realitou. Jo? Protože v tu chvíli začnete zjišťovat, že řada věcí tady se zas tak úplně nepovedla při tom zmenšení a častokrát jsou to věci, nad kterými jako zůstává rozum stát upřímně. Jo? A jedna z nich je třeba tady tahle ta část, která, tahle ta černá, která by měla být vlastně technicky vzato spíš takovou síťkou podobnou tady tomuhle vzoru, kdybyste měli být schopni vidět skrz, což tam jako tak úplně není. Potom tady tahle ta boční část tady sice má jakoby naznačenou Tady tu, já nevím, co to přesně je, jako jestli, jestli je to nějaká, ně, ně, nějaké madlo nebo co to vlastně přesně má znamenat. Tam z toho, z těch fotek jsem to nedokázal rozlišit, ale mělo by to být teda modré, takže opět něco, co si můžete případně přemalovat a můžeme se bavit o tom, jestli teda pochválit to, že to tady máme naznačené, aspoň jakoby. Eh, nějak vizuálně, anebo potom jako to skritizovat za to, že to není modré, tak jak by to mělo být. No. Nechám na vašem posouzení. Ještě jsem zapomněl zmínit, co se mi líbí, tak je to, že tady máme ty kola takhle tak odlišené, že vlastně ty přední mají ty vnitřky kol úplně jinak, než to mají ty zadní. To si myslím, že je super a o tom dezénu těch terénních pneumatik už jsme se bavili v zásadě je fajn, že je tady nějak jako naznačený, ale myslím si, že by mohl být ještě výraznější podle toho, co jsem viděl na tom modelu a ještě nějaký potenciálně, t, jako kas by se dalo říct, že je potřeba si dát pozor i na tyhle ty zadní světla, protože v prvé řadě viděl jsem na těch čtyřech modelech, že vždycky jako každé z nich mělo vždycky aspoň jedno světlo nalepené křivě. V mém případě vidíte, že křivě je tady to pravé nalepené. Že by takhle tak přesně vypadat jako nemělo, že by mělo být rovnější, a zároveň mě tam zaujalo, že všechny čtyři modely to měly tak, že nechápu, jak je to možné, ale prostě. Vždycky jedno z těch sklíček bylo tmavší než to druhé. Nebyly vždycky jako ve stejné barvě úplně a i na tom mém modelu vidíte, že ten odstín je trošičku jinačí. Nevím, jak moc to je vidět na té kameře, ale e, asi záleží přesně, jakým způsobem na ten model nasvítíte, z kterého úhlu a, a potom to jde vidět víc. Tady se obávám, že ta technika nám asi úplně neumožní vám ukázat, jak to přesně myslím, ale e, schválně se zkuste podívat potom na ten svůj model, jestli tam e, taky máte vlastně ty sklíčka nakonec v trošku jiné barvě a je to prostě každý pes jiná ves. Jo, tak to se úplně tolik nepovedlo a co se ještě nepovedlo a kde teda skutečně mi jako zůstává rozum stát, tak je tady tohleto výčko nádrže, protože ono by nemělo být tady jak ho máme, ale mělo by být vlastně o kousek výš, to znamená tady v téhle té části v té žluté, kde tady ten okřídlený šíp jakoby tak nějak končí, tak tady v něm by mělo být, jo, takže kdyby bylo posunuté třeba o dejme tomu třeba 5 mm jako nahoru tak e, potom by to bylo správně. My ho tady ale máme na špatném místě a nerozumím tomu, proč. E, prostě přijde mi, že prostě tam jako si řekli, hele, vyvrtáme díru tak nějak jako přibližně a, a potom teprve na to dáme ten potisk a pak, když ho tam dali e, s tím okřídleným šípem, tak zjistili, že jim to vlastně nesedí a že to měli dát ještě o něco výš tak nějak si to jako vysvětluju, že to asi vzniklo a je to prostě špatně. Jo, tohle to je jako rozhodně chyba, která vůbec jako se neměla stát a která ten model zbytečně sráží a myslím si, že je to hrozně jako zbytečná chyba, ke které vůbec jako nemuselo dojít. Uh, tak, potom... Um, co jsem ještě zapomněl zmínit? a uh, Jo, potom ještě jsem si všiml, že tady vepředu by mělo být, jestli jsem to správně rozlišil, tak by tu mělo být to tažné oko, které jsem tady nenašel a kde prostě ten detail nám tady chybí. Takže to je taky jakoby potenciální nějaký nedostatek v tomhletom směru. No a Potom samotný nedostatek je vlastně celkově ten časopis dneska, že jo. A ještě si myslím, že teda by bylo fajn využít toho, že tady nějaké fotky reálného modelu existují a ukázat vám ještě přesně ty detaily. Tady můžete vidět už ten reálný vůz a přesně tady jsou ty různé jako detaily, Jo, tady je třeba to očko dole, tady můžete vidět, že ještě i ten interiér, jak teda přesně vypadal a můžete si tady všimnout třeba i těch pneumatik, jak jsem o tom mluvil. Všechny takové jako různé drobnosti, na kterých možná někomu bude záležet víc, někomu jinému trošku méně. Tohle to je ale za mě mnohem zajímavější a důležitější fotka, protože tady přesně vidíte tu zadní část, která se nepovedla tak moc, jak by teoreticky mohla a vidíte tady, že prostě ten motor ve finále byl jako daleko komplexnější, než jak nám to tady ten model zpracovává. Samozřejmě chápu, že nějaké zjednodušení tam muselo být udělané vzhledem k tomu měřítku a vzhledem k té ceně. A nicméně je prostě vidět, že to mohlo být ještě o dost přesnější a já už tady nebudu prostě vypichovat ty konkrétní body, o kterých jsem mluvil před chvilkou, abych to neprotahoval, ale e, přece jenom myslím si, že vidíte sami, e, o čem jsem mluvil a jak to v některých těch částech toho auta úplně nehraje tak moc, jak by teoreticky mohlo. Tady ještě vidíte jako větší detail toho motoru. jo, to si myslím, že taky je užitečné. Jo, kdy třeba tady tahle ta část, že jo, e, tak ta. Je vlastně úplně kompletně tady vynechaná a vlastně ji na tom modelu vůbec nevidíte. Jo, tady je ta, ta modrá, jak jsem o tom mluvil, tady tahle. Teďka, jak na to koukám ještě z větší blízky, tak mi přijde, že to je vlastně nakonec nějaká klipsna, která drží tu zadní část vlastně tu žlutou na tom autě. A že teda asi slouží k tomu, aby jste to prostě vymáčkli a potom se dostali k tomu motoru a zvedli jste vlastně tu celou kapotu pomocí právě toho, té modré páčky. Jo, vypadá to teda takhle podle té fotky, že to nejspíš bude ten pravý účel toho, o čem jsem mluvil. Jo, A tady třeba vidíte přesně ještě... A to víčko nádrže, že teda opravdu je na úplně jiném místě, než jak nám to tady připravili autoři a že tady vidíte skrz taky, jak jsem o tom mluvil. Takže tohle všechno prostě takhle ve skutečnosti bylo. Tady ještě pár fotek právě zase z toho webu autokaleidoskop.cz, zase tady máte ten trošku jiný typ, ten modrý. Jo, jestli tady bude někdy tady tohleto modré auto, to je otázka. Jak jsem říkal, varianty už existují od jiných výrobců, kdybyste po něm hodně toužili. Jestli nám ho donese i přímo Diagostini, v tuhletu chvíli ještě není jisté. A jak jsem zmiňoval, pokud nedojde k nějakým změnám v, tom, v těch všech jako modelech, které bychom tady měli mít až do čísla 100, tak to vypadá, že se ho zatím nedočkáme, ale pokud se ta kolekce prodlouží na více čísel než ta stovka, což si myslím, že pořád je jako slušná pravděpodobnost. Vzpomeňte si na to, že třeba ty legendární automobily minulé éry, nebo jak se to jmenovalo, tak nakonec měli až 154 čísel, a takže prostě prostor tady určitě ještě je. A i v té finální stovce, kterou zatím máme potvrzenou, tak jsou prostě další modely, které ještě jako chybí a o kterých se ví, že by teoreticky tam jako mohly ještě se objevit. Takže já si myslím, že to prodloužení nad 100 čísel je jenom jako otázka času. Samozřejmě je to čísel čistě moje spekulace, nemám tady žádné zákulisní info a tak, ale jako čistě logicky, když si to vezmu, tak myslím si, že s tím můžeme jako počítat. A jestli tam ta modrá bugina nakonec bude nebo ne, tak jako pokud bude, tak budu za to rád, pokud nebude, tak zase není to takové, že bych si ji třeba schánil jako od jiného výrobce nebo tak. Jako osobně je mi to vlastně tak trošku jedno. Když tam bude, nebudu se za to zlobit, ale jako, že bych ji vyloženě musel mít za každou cenu, to bych asi taky netvrdil. Co se týče nějakého celkového dojmu z tohohle modelu, tak za mě ten celkový dojem je super. Hlavně v tom, že je to neobvyklý model, pokud je mi známo, tak ještě přímo tuhletu verzi žlutou zatím nikdo jiný nevyrobil, můžu se mýlit, ale Myslím si, že zatím jsem ji ještě neviděl od nikoho dalšího, takže samozřejmě je super jako pochválit, že je to barevný model, že to je nápadný model, že je teda svým způsobem i vzácný, protože bez ohledu na to, jestli ho nějaký jiný výrobce udělal, tak bych řekl, že celkově je to ten model, u kterého platí, že určitě by se do něho ti výrobci úplně jako nehnali, protože je složitější takový model vyrobit a ta potenciální kupní síla tady nebude tak velká jako v případě, já nevím, Felicie, Octavie a podobně, a takže je to vlastně poměrně risk takový model připravit, takže tím spíš jsem rád za to, že tady vůbec jako máme tu variantu, že si takový model můžeme do té sbírky přidat, a to bych mu jako určitě neupíral, nevypadá to jako úplně klasická škodovka prostě těch korporátních typů, jak jsme se o tom bavili posledně a myslím si, že to jako splňuje za mě i to, že když by to nebyla součástí té kolekce, našel bych ho v nějaké speciálce jenom konkrétně tenhle ten model, tak ačkoliv Škodovky nezbírám, tak si myslím, že by mi to nedalo a do té sbírky bych si ho chtěl přidat, protože je to model, který budí pozornost, který je nějakým způsobem zajímavý a funguje za mě podobně jako třeba ten Joker mobil, který jste tady mohli vidět v jednom z předchozích videí pokud jste ho ještě neviděli, tak určitě koukněte. Takže, jako jo, já jsem za sebe spokojený. Co se týče nějakého číselného hodnocení, tak co se týče původního návrhu toho auta a to, jak vypadá to reálné auto, tak tady bych dal osmičku. A co se týče převedení toho modelu do měřítka 1 je k 43, tak vzhledem k těm všem chybám, které tady nastaly, tak si myslím, že musí mít s tím hodnocením níž a tím pádem bych se tady držel tak té šestky. A co se týče celkového dojmu z toho modelu, tak bych opět zvolil osmičku. Protože ačkoliv tady ty chyby jsou, jsem si jich vědom, a mm, jako vadí mi pochopitelně. Tak eh, přesto bych řekl, že eh, v zásadě tady byla odvedena jako dobrá práce, a eh, že se mi ten model líbí. Takže jsem za to rád a rád si ho přidám do sbírky. Takže. Takhle nějak to vidím, tak snad se vám video líbilo, snad jste se dozvěděli něco nového, snažil jsem se tady aspoň trošičku jakoby vylepšit ty neúplné informace z toho časopisu, snad se mi to aspoň trošku povedlo, doufám, že jsem tady nenasekal nějaké chyby a jak jsem zmiňoval, pokud víte ještě více nad rámec toho, co už tady bylo řečeno, tak určitě komentáře jsou vaše, Stejně tak budu rád, pokud mi poděkujete formou právě buď komentáře, nebo tím, že dáte palec nahoru, kdy tomuhle videu zase pomůžete, aby se dostalo dál do světa. A já se na vás budu jako vždycky, potom, co dáte odběr, a like, těšit u dalšího videa.